Kde je Míra? Nevím. A i kdybych to věděl, tak ti to neřeknu. Celý rok jsem na tebe myslel. Na co jsi myslel? Nic. Víš, o co mi jde? Aby se ti tu líbilo. Aby ses tu cítil jako doma. Jsi panic? Prosím tě, tati, nech toho. Tobě to tak sluší, miláčku. Zase se flákáš. Já to tady nechci. Bere to duši. Ty jsi magor, tati. Jako každý normální člověk na téhle planetě má počítač a mobil. Jsou na hovno ti chlapi. A ten tvůj, ten je úplně na hovno. Josefe, prosím, odpusťme si ty scénky. Potrávil jsi tady všechno živý. Já tě můžu zažalovat. Bojuj si, jestli v tom vidíš nějaký smysl, ale přestaň do toho tát ty děcka. Chci, abys věděl, co řeším zase já. Ekonomicky vám to moc sešlape, to víme. Zaměstnávám půlku vesnice, kde ty lidi seženou práci. Ser na lidi. Oče, jsi za maminkou. Jsem na tebe hrdá. Bojíš se dědy, co? Schováváš se za něj. Brzdi. Lidi tě tu nesnáší. Vezmi mě odsaď. Kam? Do světa, vole. Jsi na hovno, rebel. Chtěl bych tě obejmout. Je to nutný? Není to nutný.